Milí radci, já vás zdravím, tady je Rajneesh a vítám vás u vašeho siderického měsíčního čtení, tedy vítám všechny měsíční raky. Nezapomeňte, že pro doplnění se můžete podívat na svůj výklad podle slunečního znamení, ale je to jenom tak pro doplnění. Tak se na to mrkneme, co vás v tom září čeká. No, a zatímco já tady míchám, tak se nám tady spustily sirény na 140 vteřin jako pocta zemřelým vojákům. Zrovna zasedám v pravé poledne, tak možná je máme uctít. To je velmi zajímavé, že nám ta siréna vlastně připomněla ty vojáky. A jako první karta nám padla světelný most. A karta ochrany. Když se podíváme na tu prostřední kartu, která nám dává to téma toho měsíce, tak tu máme božský záměr. Je vidět, že tady přichází inspirace z hůry a vy budete v tom září prožívat tu božskou inspiraci v tom měsíci, v každodenním životě. A vlastně přichází s tím uzdravení vaší situace. Vedle božského záměru máme andělská křídla, což je velmi jemná a velmi silná energie, protože ona v nás probouzí chuť k životu, vášeň k životu, probouzí v nás
schopnost vnímat různé vůně toho života. A když si vezmeme, že nad tím stojí onen světelný most, tak to vnímám jako tu cestu těch andělů do našeho života. Že ten most stavíme my ze svých činů a z toho, jak se stavíme ke světu. A tím, že konáme, tak vlastně jdeme na půl cesty těm andělům vstříc a oni potom přichází po tom světelném mostě k nám a dávají nám ta andělská křídla, abychom ten život prožívali možná s větší vášní. Pod tím máme kartu božských plánů a tam je vidět, že vám budou přicházet zase jako nápady z hůry. Je to zajímavé hodně v tom smyslu, že když si vezmete, kolikrát jenom tady máte tu inspiraci. Inspirace, božská inspirace, další inspirace. Je to božský záměr, je to vyšší moc, jsou to božské plány. A zdá se, že vy vlastně budete v tom září třídit hodně zrno od plev a budete ze svého života odstraňovat všechno, co je škodlivé, co vám neprospívá, co už z dlouhodobého hlediska je neúnosné a budete to třídit jako popelka, ten svůj hrách s tím popelem. A vyloženě se vám ty plány vytříbí a řekněme, že budete zažívat něco jako velké oplodnění duchem. Zajímavá je karta volby, která je tu postavená. Chodí mi, že ta volba není ve smyslu volím si mezi sebou a druhými, ale volím si, jestli budu tvořit a žít s božskou pomocí anebo bez ní. A zajímavý je i ten výsledek. Splněný sen, cesta do fantazie, jako princip nahoře i princip dole, a laskavost a uzdravení. Takže i uzdravení tady máme víceméně dvakrát. A to uzdravení vnímám ve spojitosti se škodlivým duchem, který tady nějakým způsobem působí nebo působil. No a když se ještě podíváme na tuto kartu, hledání společné cesty, je docela možné, že vám z hůry pošlou někoho do cesty, s kým se budete moct rozhodnout, jestli putovat tím životem nebo ne. Ale cítím, že víc než o nějakou lásku, tam jde o vzájemnou komunikaci, o hledání té společné cesty, o vycházení si vstříc, ale tím dochází k uzdravování a k naplňování toho božského plánu. Já se ještě podívám pomocí těchto kartiček, co k tomu dodají. V prvé řadě je tady taková trpělivá práce, každodenní práce a ve spojitosti s těmi kartami, které už tady mám rozložené, mi to hodně sedí k téhle kartě, protože na ní vlastně vidíme zemi z hůry, nějaká pole, když se podíváte. A jsou to možná tato pole, která obdělává tento člověk. Takže vlastně znovu je tu nějaký vyšší záměr a je potřeba oddělovat zrno od plev. A to vás vyvede z jakési chudoby. Ale abych byl upřímný, tak tady tu kartu chudoby teď cítím jako čistotu. Jako velkou čistotu vašich plánů, vašich myšlenek. A je vidět, že se vlastně odpoutáváte od místa, kde žijete, pracujete, milujete. A tím, že očistíte svoje nitro, svoje záměry a tedy, tak se vlastně odhodláte k nějaké cestě. A možná proto tady máme ono souputnictví a nějaké společné plány nebo hledání nějaké cesty. Cesta do fantazie mi říká pod těmito kartami, že vlastně
uděláte krok k tomu, abyste začali žít život takový, jaký chcete. Cesta do fantazie je vlastně objevení nějakého kouzelného místa pro sebe v životě. Je to o tom, že člověk tím, že se mu splní nějaký jeho sen, se na úrovni duši ohromně sklidní. A rada ode mě by byla, užívejte si to. Užívejte si tu laskavost a požehnání těch nebes v tom, že vás takhle popostačí do míst, kde máte být, kde budete šťastní, načerpejte tam energii, děkujte za ní a užívejte to, abyste jednou mohli vzpomínat na to, že se vám ten sen splnil. No a já vám budu přát, ať je to krásné a budu se těšit na viděnou v říjnu. Mějte se hezky. Ahoj.